je to tady. Kostice odstartovaly sérii předvánočních jarmarků, vůni z kořice i svařáku, dětských vystoupení i natáčejících rodičů, pyšných na své ratolesti. Dneska jsme tady po vynucené tříleté pauze, konečně na kostickém takovém předadventním jarmarku a jsem moc ráda, že vyšlo počasí a ještě víc jsem ráda za to, že se tady nachází 17 stánků, 17 prodejců a velká většina z těch stánkařů jsou v podstatě naši místní lidé, takže mají možnost ukázat, jak jsou šikovní, co krásného, jaké hezké vánoční výzdoby umí přichystat, jaké dobroty sladké i slané umí uvařit. A určitě se tady najde něco dobrého i na pití, ať už alko nebo nealko. Kdo má tady ten celý jarmark pod patronátem? Organizátorem celé tady té akce je obec Kostice. Já bych tímto chtěla poděkovat i našim obecním zaměstnancům, protože ať to nevypadá, je s tím hodně práce i na zdobení vánočního stromečku, který vlastně po celé tady té akci, po celém programu budeme společně s dětmi rozsvěcovat. Na stáncích byly opravdu zajímavé výrobky všeho druhu. Od různých dobrot, ryb, dortů až po svíčky z včelího vosku, háčkované medvídky, svícny, andělky a mnoho dalších. Své stánky zde měly dokonce i místní spolky. My jsme Chasa Kostice a připravili jsme si tady pro vás různé dobroty. Pekli jsme to teda my, všechno je to pečené a máme tady cheesecakey, muffiny, nějaké rafaelové košíčky, škarkovou pomazánku, perníčky, od našeho stárka tady máme pomerančovou kořálku a snad bude chutnat. Co na stánku Kostičánku nabízíte? Nabízíme výrobky, co vyrábili děti, stromečky, perníčky. Sešli jsme se spolu s paní vedoucíma a vyrábili jsme všechny společně. Výtěžek z tohoto projede jde na fungování dětského souboru Kostičánek. Leuško, co tady prodává? Výrobky, co jsme ve školce vyráběli a co maminky vyráběly. A co ty si vyráběla? Já jsem vyráběla stromečky dva a ještě nějaký prostě výrobky. A kdo vám s tím pomáhal? Paní učitelka. Co podpoří výtěžek z tohoto prodeje? Výtěžek z tohoto prodeje vlastně peníze, co tady vybereme, tak za ně nakoupíme nové hračky dětem. Máme vybraný nový římský vůz, což je takové velké vozítko na hřiště pro děti na léto, které mají moc rádi, oblíbili si ho, tak zakoupíme ještě jedno. Program byl bohatý a ulici hlavní zaplnili hlavně děti s rodiči. Před pódiem bylo narváno. Čovácí stravou, budem se sytit, reklamou od Vitany už nedáme se chytit. Vitana vaří za vás. Sněhurka v chaloupce šťastně si žila, trapasíkům zdarma vařila a šila. Dneska tady budou vystupovat skoro všechno místní, takže tady bude vystupovat nejmenší děti z mateřské školky, potom ze základní školy Stvrdonic, kam chodí naše děti, potom tady bude dramatický kroužek La Scéna, sbor Krásenka, nebudou chybět naši mužáci z Kostice a Tvrdonic, bude tady překvapení laser show a zlatý hřeb večera bude vánoční labande. Mezitím ještě rozsvítíme vánoční stromeček, který rozsvícíme každý rok. Předvánoční čas v Kosticích byl zahájen. Co byste lidem popřála k prvnímu adventu? Já nejenom k prvnímu adventu, ale vůbec přeju všem hlavně zdraví, optimismus a nenechte si kazit náladu špatnými zprávami. Tančí svůj taneček sněhový, snáší se z vysoké oblohy. Když vločky usednou všude kolem, bílá je zahrada, lež i pole. Když ježek spinká v pelíšku, zajíček hřeje se v kožíšku.